Deník Moje noviny. Pozor, pozor. Žádáme občany, aby omezili vysrání v bytech a omezili pohyb mimo budovy z důvodu zvýšeného výskytu škodlivým ovzduší. Opakuji. Žádáme občany, aby omezili vysrání v bytech a omezili pohyb mimo budovy z důvodu zvýšeného výskytu škodlivým ovzduší. Žádáme občany, aby omezili větrání v bytech a omezili pohyb mimo budovy z důvodu zvýšeného výskytu škodlivým ovzduší. Deník Moje noviny.